Dnes si spolu vysvětlíme některé jazykovědné pojmy, které se běžně používají v učebnici latiny, ale nejenom tam, i v jiných jinojazyčných učebnicích. Jdeme na to. A jednak to máme slovní druhy. Víte, že slovních druhů je 10, ale my si tu ukážeme jména pouze dvou, protože ta budeme používat nejčastěji. Je to slovo substantivum, neboli ta substantiva, a to znamená podstatná jména. Podstatná jména, to jsou názvy osob, věcí, dějů, jevů, takže podstatné jméno je třeba židle, ruka, vlasy, to všechno jsou podstatná jména. Pak máme adjektiva, neboli přídavná jména. Odpovídají na otázku, jaký, takže máme hluboký, vysoký, mladý, starý. To jsou všechno přídavná jména. A všechna substantiva i adjektiva lze skloňovat. A pokud v latině skloňujeme, pak mluvíme o takzvaných deklinacích. Čili deklinace znamená skloňování. Sice mi to nebudete věřit, ale zrovna deklinace jsou na latině to nejjednodušší na latinské gramatice. Přesto s tím budete velmi zápasit. O to víc vás asi potěší zpráva, že v lékařské latině se téměř neprobírají konjugace, čili časování. A zatímco deklinace platí pro jména, ať už podstatná, přídavná, zájmena nebo číslovky, pak konjugace se týká časování sloves. To my ale v té lékařské latině moc nemáme. Zaplať pánku, protože to je velmi těžké. A to, co je důležité pro deklinace, to je právě skloňování. Takže jednotlivé páby v latině mají tato jména. To už jsou názvy očištěné, tak jak se používají v jazykovědné terminologii. To, co je ale zajímavého, je si všimnout, že v latině máme pouze 6 pádů. Přičemž ten vokativ, čili pátý pád, vůbec nebudeme v latině probírat. Protože není potřeba, abychom volali na buňky. Buňko, jak se máš? To nepotřebujeme, takže vokativ mít nebudeme. Nominativ. První pád a jenom pro jistotu, kdo, co je první pád. Genitiv, druhý pád, koho, čeho. Doporučuji vám důrazně nedávat si tam předložky, protože v latině fungují předložky úplně jinak a když řeknete bez koho, čeho a pokusíte se to přeložit do latiny, uděláte velkou chybu. Čili druhý pád je pouze koho, čeho. Třetí pád, dativ, je komu, čemu. Čtvrtý pád, akuzativ, koho, co vidím. No a ablativ, to je takový zvláštní pád, protože v sobě schovává český šestý i český sedmý pád. Čili je to buď končem, nebo kým čím, to podle toho, jakou tam dám předložku. Jo? Je to tedy šestý pád, ablativ je šestý pád. Tak. No a když už máme ta jména vyskloňovaná, pak ještě musíme rozhodnout, v jakém jsou rodě. Takže maskulina jsou rod mužský, to se můžete podívat do své občanky, protože ve svém občanském průkaze máte napsáno buď M, jako maskulinum, čili že jste muž, nebo tam máte F, jako femininum, že jste žena, ženský rod. A my máme ještě v gramatice střední, neutrum, střední rod. Jo, střední rod. Mužský rod, ženský rod, střední rod. No a to poslední, co nám zbývá, je indikativ, což je oznamovací způsob, to už jsme u sloves, oznamovací způsob.
způsob, například já dělám, já vidím, to je oznamovací způsob. A imperativ je rozkazovací způsob. Ten máme v latině proto, že se používá ve farmacii. Když máte na lékařském předpise napsaný RP, tak to znamená recipe, což je rozkazovací způsob. Vezmi, jo? Vezmi, přidej, napiš. Singulár, jednotné číslo. A plurál, množné číslo. Množné číslo. Asi vám bude dělat trošku potíže výslovnost. Je velmi obtížné říct několikrát za sebou plurál. Můžete si to zkusit, plurál, třeba pětkrát za sebou. Tak když se na to takhle podíváme, nevypadá to složitě, ale abyste mohli v latině opravdu bezpečně fungovat, je dobré si tohle všechno zapamatovat. Řekla bych, že nejvíce jsou pro vás stěžení ty pády. Jo? Čili máme-li nominativ singuláru, pak se bavíme o prvním pádě jednotného čísla. Potřebujeme-li ablativ plurálu, pak se zabýváme ablativem, tedy šestým pádem čísla množného. A ještě potřebujeme akuzativ singuláru maskulína, tak potom je to čtvrtý pád jednotného čísla mužského rodu. Věřím, že je to srozumitelné a příště už se podíváme na první slovíčka.